Ahoj, já jsem Maky a vítám vás dneska u dalšího videa. Dneska tady mám hru Slime Ranch a chci si ji zahrát. Zkoušela jsem si to hrát jakoby sama, asi tak včera. Hrála jsem asi 40 minut a strašně mě to bavilo. A zkusím to teda natočit, uvidíme, jak to dopadne, protože jsem si říkala, sakra, já to chci natočit, ale nevím, jak mi to půjde jakoby s mluvením. Takže jdem to spustit, jdem dát novou hru a absolutně nevím, jak to nazvem. Nebudu otálet a prostě to bude jenom makoušek. Nebudu to nazývat nějak jako nějak special, když to tak řeknu. A tuhle tu si musím přesunout. Tuhle hru jakoby znám, když byla úplně v betě, když ještě nebyla vlastně dodělaná, nevím, jestli teďka je dodělaná nebo ne, ale je v mnohem lepším stádiu, nebo prostě je dál, než byla vlastně, když já jsem se někdy koukala na nějaký let's play, což bylo tak řekněme třeba 4 roky nazpátek, což je fakt dávno, co si budem. A jako vím o co go, co si budem, ale nemám tam takový ty vychytávky, nebo takhle, už si to fakt jako nepamatuju, asi se budu muset na něco kouknout, ne, kecám. A takže od vás bude taková menší pomoc, když to tak řeknu, vy mi pomůžete s tímhletím, aby jsme se dostali vlastně co nejdál a měli nejvíc slimeů. Chápu, že na začátku tady vlastně jakoby teoreticky bydlíme, tamhle prodáváme ty věci, co ty slimeové produkují, budeme tomu říkat žerodějo, jo, budeme to říkat takhle. A samozřejmě máme tady slepice, to taky si pamatuju. Základní ten slime je tenhle ten růžový, ten je takový nejlevnější, že jo. Pak tady máme dál, samozřejmě. Jasný. Vím, že tady mám speed, pak tady můžu mít i vlastně. Ježišmarja, jak se to jmenuje? To je klítátem. Nevím co, ale vím co. Teda, nevím, jak se to jmenuje, ale vím, co myslím, chápete. A samozřejmě ovoce, který si pak zasadím, to si taky pamatuju. Zase tak špatně na to nejsem, ne, bych řekla. A řekla bych, že tyhle ty růžový jakoby moc nechci. Protože jsou taky basic, jako prostě růžový, trapný, jdem dál. A vím, že pak tady dál jsou, to jsem se vlastně dostala včera takhle dál, jsou tyhle ty, ne, jo, tyhle ty modrý, nebo ježme, jak se to jmenuje, rock slime, ano, ano, ano. Jinak nevím proč, ale včera, jestli to bylo, že už jako jsem tam měla třeba noc, nebo večer, nebo já jsem tady měla večer, nevím. Tak tyhle ty slimeové jsou normálně modrý, ale včera jsem je tam měla šedivý, jakože v tom inventáři jsem je měla šedivý a řekla jsem si, to jsem jako chytila nějakou divnou odrůdu toho, no vůbec jsem nevěděla. Jo, a pak bych se chtěla takhle, no. Jo, tak tohle to přesně bych v životě nechtěla, aby se stalo. Takže to dáváme pryč. Nevím, jak se to jmenuje, ale jsou to pěkný potvory a rychle se rozmnožujou, což je dost možný, že se to tady stane. Já bych si pak tyhle ty rock slimy chtěla s něčím sprsknout. Vím, že tady některý jdou sprsknout a vlastně jim to nevadí. Sakra, to jsem si chtěla vzít já, nevadí. Takže to bych jako chtěla taky, ale nechci, aby se mi přesně stalo tohle, to, co tady bylo, ta hnusná černá hmota. Když tak mi napište do komentářů, jak se to jmenuje, protože já už nemám vůbec šajna, jak to je dávno. A takže první, co chci, udělat si farmičku na tyhle ty rock slimy. Sice mám jich 9, myslím si, že to bude stačit, protože když mi jakoby vyrostou, když je pak spojím, tak budu potřebovat větší ty bordry, no chápeme se, prostě ty stěny. Jinak koukám na to, že tamhle máme toho růžovýho, kterýho vlastně, když nekrmíme, tak dostaneme věci. Jo, jinak jsem ještě zjistila. Teda vy to víte jistě a slyším myčku, co mi tamhle pípá v lednici. Že dávám tohleto, když najdu různý takovýhle ty koule. Dřív, když jsem na to koukala já, tak tam nebyly, že jo.
Jasný, takže úplně super, že tady přidali prostě tu mapu na to, když se to hráli předtím, tak jste si to všechno museli hledat sami. A pak jsou tady ještě, jo přesně, já sem už nepůjdu, sem už nechci, ještě doplním tady, tohohle toho zásoby, jak bych měla těch 20 a rovnou si to dala vlastně i do té zásoby, tak je tady nechám. Ty černý sem už nejdu. Sem půjdu možná maximálně tak, až se vyspím. Vidím to asi tak. A nevím, kde jsem skončila. Znáte mě, že když začnu hodně mluvit, tak pak už nepřemýšlím, co mluvím. Nevadí. Jo, s tou mapou, že je úplně super, že to sem přidali. Protože zrovna jako Market nemá nějak extrémně fakt dobrou paměť nebo orientaci. Ne, fakt ne. Na tom jsem celkem bídně, co si budem. No nic, já jsem pracnul tyhle ty modrý. A možná to, ono to stojí, myslím, že 300 pade. Jo, 300 pade, aby jsme to mohli zvětšit. Což možná udělám, ale nejdřív si... To teďka si nejsem jistá, jestli chci si udělat farmu hned, anebo... A kašlu na to. Kašlu na nějakou farmu, zatím jim sem... Tyhle ty žerou tohleto, že jo? Jo. Žerou tohleto, dobrý. Dáme toho tam co nejvíc, já se samozřejmě už to nemám, nevadím. Teďka se mi trošku budou spawnovat i ke mně, nebo spíše budu vysávat. Sice by mě zajímalo, proč vymysleli to, že používáte vysavač. V podstatě to je vysavač, jo? Nebudem to nějak rozebírat, ale to vysavač, teda já to rozebírám, ale to nevadí, je to vysavač. Ty karotky vám tady nechám, tyhle ty já vrátím a už tady žádný nejsou. Ok, já to jdu prodat. Doufám, že to bude za nějakou dobrou cenu. Hele, karotka. Za nějakou dobrou cenu a za 22, ok. V noci bychom mohli jít na tyhle ty noční, které jsou i vlastně tam v jeskyni. Do tý se půjdeme podívat, tam jsem už byla taky, nebo takhle. Nakoukla jsem tam jedním očkem, ale fakt jenom jedním očkem, takže já tohleto jdu rovnou zvětšit a aby se mi nedostali nahoru. Jo, nedostanou se mi nahoru, krása. No nic, mohla bych je sprsnout s těma růžovými, ale já nevím, co to udělá. Jo, budou pak veliký růžový, ale myslím teda modrý to. Ale když oni pak sežerou zase ten, tak nechci, aby byly ty černý, jak jsme je tam teďka viděli. Takže já bych to viděla asi tak, že budu šetřit, abych pak měla takový to... Počkejte. Si, kouknem se na to. Na to, jo, tohleto. Na tohleto si našetřím a pak už je klidně budu mrdlat mezi sebou. Ale to je fakt drahý. Takže na to fakt nemám. Takže jdeme se vydat do jeskyně. A než tam dojdu, tak to asi, jo, hele, tohleto háčko. Číst to nebudu, jo. Přečtěte si to, já to číst nebudu. Jak víte, já nic nečtu. I když někdy to je celkem výhoda, ale někdy to je zase blbý. Jo, tady ještě dole, to je taky takhle hezký. Počkejte si. Takové jako mrňavoučké, rostomiloučké to. Slepičky, na ty se strašně těším, až si udělám farmičku. A jsou tady, jo, jsou tyhle ty kočičí, možná si je vezmu. Jsou dobrý kočičí. A nebo je zatím brát nebudu. To mi řeknete pak vy. Jestli jsou dobrý kočičí. Samozřejmě nechci, abyste mi hned psali všechno, úplně jako celou hru, co mám dělat a tak. Ne, já je tam nejdřív. Zůstaneme u toho, že budete se mnou hrát každý díl a pomalu půjdeme dál. Ne, že mi hned napíšete, tohle mám dělat, tamhle to nedělám, dělám to blbě. Každý dělá něco blbě, co si budem. A jo, tady ta jeskyně jdem na ní. A že jsem noobka, vůbec to neumím hrát, tak proč to hraju? Chci si to zahrát. A že to dělám blbě, tak mi nevadí. No nic, tady máme taky háčko. Taky číst nebudem. A jasný, lepka. Asi tam nemáme chodit, ale maky tam půjdem. Sice hororovky nehraju, ale sem půjdu. A tohle to jsou tak rostomí, ale tady už jsou veliký teda. A... Nasraný. Tam nejdu. Ale možná, když jim hodím tohle, budete hodní? Ne. Tak možná proto je to nebezpečný, tam fakt nejdeme. Možná příště. Musí se tady... Ne, já na ně kašlu, já je nebudu. Je tady už máme jednu kočičí velikou, hustý. Jdem se podívat dál. Jestli se nedostane... Vlastně jo, tady jsem byla taky, tady jsou ty kočičí.
A našla jsem, jo, tady taky háčku, ty kočky vím, že žerou tyhle ty slepice, proto potřebujem pak vlastně tu slepičí farmu. A možná bych mohla, jo, tyhle ty, tohle, zmené plort, jsem úplně to zapomněla, no chápeme se. Možná bych to mohla po cestě takhle sbírat, že bychom to jako mohli prodávat. Jakože pak, když se dostaneme domů, jo, vodou to je pak na ty vodní slimy, to si taky ještě pamatuju, jo. Ale vím, že tady jsem našla i jo, tohleto velký jo. Když to nakrmíme, dostaneme věci. Jo, a ještě tohleto, tohle absolutně nevím, k čemu je. A vím, že jsem jeden otevřela někde vepředu, ale teda včera jsem to otevřela. Ale absolutně nevím, k čemu to je. Takže to mi ještě tak taky napište. To bych byla celkem ráda. Tady to bude asi už... Oh, jahůdky. Jo, tady jsou ty veliký, tak sem najdu. Nechci umřít. Co? Maky, utíkej. Maky, utíkej. To je celkem... O, oh, plort. Plort. To je tak divný. Proč se to sakra jmenuje plort? Jo, plort. Teďka jsem si říkala... Maky neříká... Jo, tady je ta koule. Tadle ta koule. Co to je? Když to otevřu, tak to číst nebudu. Jo, aha, tak proto jsem měla ty šedivý místo modrých. Už to chápu. No vidíte, co se člověk nedozví, když to hraje po druhý. Ok, tohle to já nasaju. Nasaju, to je taky divný slovo. Nasát. Nasát plort jako vysavač. No nic. Takže, jo, budem si říkat vysavači. Nebo víte co? Nevím, proč, ale teďka mě to taky napadlo. Teďka si tak trochu připadám. Ne, já ho chci, ten je tak... Já je mám doma. I když změnily se mi ty doma, to by mě celkem zajímalo, tyjo. Oh, to musíme vyzkoušet. Vrátím se k tamtu. Strašně mi to připomíná ty... Ty bogu, jak se to jmenuje. Měli tam taky takovýhle vysavač. Starý film. Ježiši, nož já, než já... Ježiš, to je ten noční. To já bych pak musela mít to vylepšení do toho nočního. To si to vím taky. Teda pamatuju si to. Ne, že bych to měla vyzkoušený, ale pamatuju si to. Tyjo, sakra, jak se to jmenovalo? No, nevím, to je jedno, třeba si, třeba mi vidíte do hlavy a víte, co myslím. Jo, taky se mi změnili, no vy jste krásný. Tak já vás nakrmím. Vím, že každý to zvíře, to je slime, ne zvíře, slime, takže má každý do pr... Vrátila jsem ti tam, ne. Je, to jsem nechtěla, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Do... tak sorry, ale tebe zatím nechci. Pápa. Rip. Nevím, co jsem zase mluvila. Vidíte. Plort. Stále to je 22, to vůbec nevadí, ale tohle za 11, což je úplně super. A my máme celkem dost peněz, co si budem. Ale když budu mít, když chytnu tyhle ty... No, dobře, tak se chytnete. Doufám, že mi nevypadnete. Celkem bych chtěla tu ještě, jak se to jmenuje? Tu stěnu, jakoby. Ne stěnu. Strop? Strop tak bych celkem chtěla. To by se mi celkem hodilo. Ale možná si udělám tu farmu. To by nebylo celkem špatný. A uděláme si ji tady. Farma. No, spíš zahrada než farma, ale dobře. Chci tam jahody nebo malin, nebo co to je? Jahoda, to je, ne? Ale dáme tam asi tohle. Hustý. To roste nějak rychle, jo. Jo, dobrý. Myslím si, že dřív tam byla animace, že to fakt jako byl stromeček malinký a rostlo to pomalu. Ale nechci kecat, myslím si to. No nic, já si tyhle ty ještě nenakrmím, asi bych to nechala tady, jinak se tady kouknu, co tady ještě nový. Music box, jasný, aby nebyly naštvaný typu nebo něco takového v tom smyslu. Jo, tohle je pak pro ty noční a já chci za to 5 kg. Mým cílem je... Do příště si koupit možná tohleto, ten na to sbírání těch věcí. A vy mi napište, jestli je mám spojit nebo ne. To bude asi jako jediný požadavek můj, nebo hlavní požadavek, který chci. Ale tebe bez... Ne, to jsem nechtěla. Pojď ke mně, ty taky. A k čemu je tohle? Nevím, k čemu to je, zjistím. Ale vy mi řekněte, jestli tyhle ty mám teda s někým, nebo s něčím, nevím, jestli to je někdo, nebo něco, spíš něco.
pardon, s něčím spojit. A my se teda uvidíme u dalšího dne. Já se jdu vyspinkat a my se uvidíme teda až ráno. Takže se mějte krásně a doufám, že se vám to líbilo. A určitě pište svý pocity, jaký z toho máte z tohohle videa a jestli to máte na cenu točit dál nebo ne. Takže se mějte krásně a čus.